Takže dobrý den lidi, zdravím vás všechny u mého dalšího challenge. Ano, je to blbost. Tímto vyzývám Honzu Ondíče, aby mě překonal. Dneska s ním cibuli s citronem, už to mám všechno oloupaný, a zapiju to vajíčkem. Jsem takhle venku, kdyby náhodou chtěl zvracet, abych náhodou nepozvracel nic doma. Nemusíte se lidi bát, ale bude to fakt humus. Něco mi tu plave. Vytáhnu to. A začneme tady cibulí. Doufám, že se u toho pobavíte. Cibule jakožto je dobrá, takže u toho zatím nic moc nepocítíte. Jako pálí to docela. Docela dost to pálí. Už mě to pálí až v dose, ale to má nejsem ani u půlky. Říkám ti, Honza, jestli já mám žrat tohle, tak to ty musíš fakt něco vytáhnout, kámo. Jo, už jsem vám říkal, že vlastně nejím cibuli. Vůbec nemám ji rád. Pálí mě jazyk strašně moc. Ale už to bude lidi. Slzy mi oči. Konec. Hustý. Jdeme na citron, změníme chuťový buňky, uděláme poprask. Fuj, to není dobrá kombinace. Nevím, co s tím mám dělat, nejde to okousat. Je to humus. Piju z toho jen tu vodu, jelikož to nemůžu ukousnout. Čekejte lidi. Odříznul jsem si kraj, ať to koušu. Je to fakt hustý. Fuj, pecka. Není to horší jak ta cibule, ale v kombinaci je to humus. Nevím, jak to zvládnu, dochází nám baterka na kameře. Znova to nehodlám dělat. To bych si pohnul. Tady vidíte, je to vajíčko, abyste věděli. Už jsem si ho trošku rozšlehal. Poslední. Tak Honzo, na další challenge. Fuj.
Tak a je to tam. Tak Honzo, ukázal bych ti jednu věc. Čau.